Česká televize uvádí Garfieldovu show. Dvojí vidění. Sandro, mohla byste mi podat brýle dvojího vidění? Hned to bude, doktore Franzi. Fungují naprosto perfektně. Jste genius. Já vím. Jestli se podaří i poslední pokus, budu moci do své sbírky přidat jeden zbytečný vynález. Tak co vidíte? No, myslím, Sandro, že si párek v rohlíku nedáme. Oh. Uvidíte. Tady, vezměte je. Párky v rohlíku, s ním o nich odlazání k snídani. To je divné, někde v dálce slyším křičet lidi. Ahoj, Garfielde, jako vždy? Chceš všechny párky jako vždycky? No jasně. Dá mu všechny svoje párky a řekne na účet pana Arbuckla tak jako vždy. To je pro tebe na účet pana Arbuckla tak jako vždy. To je ono. Lituji, vše vyprodáno, jdu na pláž. Hasta la vista, baby. Viděla jste, funguje to. Můj vynález je skvělý. O, neuvěřitelné, vezmeme si brýle a hned se přeneseme do budoucnosti. Vraťme se do laboratoře a zničme ty brýle. Dost jsme se pobavili. Jo. Už je skoro čas na večeři. Odí! Dobrý, už jsi se dost prošel? Tak se pojď vrátit domů. Nechci to říkat, ale trochu mi začíná kručet v břiše. Našel jsi něco? Je to alespoň k jídlu? Vypadá to, že někdo ztratil brýle. Tak co, vypadám v tom alespoň inteligentně? Jo. Co se to děje? Už je zase všechno rozmazané. Co to děláš? Všechno je zase rozmazané. Hele, Odi, viděl jsem tě. To je teda divné. Mám dojem, jako bych viděl něco, co už jsem viděl. Fuj, moje kanály jsou čistější než tvůj jazyk. Odi, na těch brýlích je něco divného. Když si je nasadíš, vidíš věci, které se za chvíli stanou. Ale přitom se ještě nestaly. To je auto Vita. Právě připravuje donášku. Můžu ti říct, že to nese Edimu Gurmánovi. Och ne, zakopne o kámen a jeho pizza poletí do fontány. Oh. Chytil tu pizzu. Bravo. Uf, to by mě mrzelo, kdyby se té pice něco stalo. Tak se to stane. Schováme se za ten strom a uvidíme, jestli to opravdu tak bude. A hele, tamhle je a nese pizzu. Nebojte se, pane Gurmán, už nesu vaši pizzu. Teď zakopne o kámen. Moje pizza! Dívej na ten skok, Oli.
No páni, je to ještě lepší, když to vidíš podruhé. Umírám hlady, by to. Dobrý den, je to pro mě čest přinést vám pizzu do domu, pane gurmán. Ano, já vím. Šup, mamma mia, moje pizza zmizela. Jak zmizela? Mohl byste mi vysvětlit, co tím chcete říct? Víte, jak to uděláme, vy to? Dejte mi nejdřív pizzu, kterou jsem si objednal, a potom mi to vysvětlíte. Rád bych vám ji dal, ale nemůžu, protože zmizela. Nemůžu vám dát, že jsem si objednal pizzu. Víš co, Odi? S těmi brýlemi můžu změnit budoucnost. Ale ne, nemusíš se ničeho obávat. Neboj se, nic hrozného se nestane. To je katastrofa, Sandro. Kdy jste ty brýle viděla naposledy? Dala jsem si je do kabelky u toho stánku s Parkem v rohlíku. To je vážné, moc vážné, moc, moc vážné. Doufám jen, že se nedostali do špatných rukou. Ale ne, vidět budoucnost není nebezpečné, Odi. Alespoň mi to přineslo pizzu. Och ne, nějaký zloděj vykradl náš dům. Dokonce vzal Johnův kufr. Odi, musíme něco udělat. Nesmíme ho nechat utéct. Sundej výkot té popelnice. Moc krát vám děkuji, pane Barkere. Ten zámek se nějak zablokoval. Počkejte, přinesu si nářadí. Musím jít vyvenčit psa, pane Arbuckle. Myslím, že se dostanu ven oknem. Chytíme toho zloděje, Odi. Pane Barkere, myslím, že jste si vzal můj kufr místo... Jsem si jistý, že nám dá John za odměnu lazáně, Parky. Garfielde, to je pan Barker. To on chce vydat můj nový kreslený seriál a prodá ho miliony kusů. Chtěl jsem vydat váš nový seriál a prodat ho miliony kusů. To se není možné. Neumíte si představit, jak je mi to líto, pane Barker. Ne tolik, co mě, pane Arbuckle. A víte co? Strčím váš projekt tam, kam mě strčil váš kocour do popelnice. Není důvod tančit. Hned tak nezapomenu na to, co jste udělali. Následuje pořad restaurace dne Eddieho Gurmána. Diváci, dnes budu mluvit o nejhorší pizzerii na zemi, nejhorší ve sluneční soustavě, jmenuje se Uvita. Ptáte se, jak moc je špatná? To si ani neumíte představit, protože když si objednáte pizzu, tak vám nepřinesou vůbec nic, absolutně nic. Hlavně tam nikdy nechoďte, drazí diváci. Chudák Vito, měl bych mu jít zvednout náladu. Děkuji, Eddie. Jsem tady se slavným bláznivým vědcem, doktorem Franzem. Doktore Franzi, jste tady, protože jste něco ztratil. Přesně tak, můj nový vynález. Brýle dvojího vidění. Umožňují vidět velmi blízkou budoucnost. Takhle vypadají. Páni, to jsou mé brýle? Jestli je někdo má, musíme je okamžitě přinést. A hlavně je nepoužívejte ke změnění budoucnosti. Neumíte si představit, jaké by to mělo následky. No jasně, to je pravda. Pojď, Odi, půjdeme s Johnem. Jsem zničený, zničený. Už sem někdo nikdy nepřijde po tom, co řekl Eddie Gurmán. Víte vůbec, jak špatně teď jdou obchody, víte to? Povězte nám to. Je to tak, že i když budu mít jeho jako zákazníka, budu muset zavřít. Tak to teda chápu. Můžu už udělat jim jedinou věc. Přinesu panu Eddiemu Gurmánovi pizzi a budu doufat, že mi odpustí. Vito, já vás k němu doprovodím. Tak pojďte jdem. Doufám, že mi bude chtít odpustit. Jestli pak se to asi povede, nevím. O, samozřejmě, mohl bych použít své brýle a zjistit to. To auto známe, je Eddieho Gurmána. Vypadá to, že by toho chce ukrást. O, Eddie vypadá zničeně. To může všechno ještě zhoršit, musíme ho zastavit. Zablokujeme ulici, aby nemohl projet. Vypadá to, že tu nikdo není. No, tady je.
vy to, co vy tady děláte? Vy ještě vlastníte restauraci? No, přišel jsem vás poprosit, abyste svoji kritiku přehodnotil, signor. Prosím. Nikdy svoji kritiku neměním. Nikdy. Ale, signore, víte, něco jste zapomněl. Co jsem zapomněl? Zapomněl jste zatáhnout ruční brzdu. Moje autíčko, moje krásný auto. Nebojte se, vy toho zastaví. Zachraňte mé auto, prosím vás. Moje autíčko. Kde má ale to auto brzdu? Kocoure, jsi si jistý, že tam můžu dát zpátečku? A toto auto nemůžu nic dělat! Nejde zastavit! Moje autíčko! Dokázal to! Zastavila ho ta dodávka. Jen malá oděrka. Moc krát děkuji, Vito. Vy jste můj hrdina. Změním svoje hodnocení a všem řeknu, aby chodili do vaší restaurace. Opravdu? Grazie mille, jsem zachráněný. Kacore, podařilo se ti zastavit to auto. Zachránil jsi mi život a mému pejskovi Fifince také. Pane Barkre... Děkuji. Odpouštím vám, že jste mě hodil do popelnice. Arbuckle, myslím, že ten váš seriál nakonec přece jenom vydám. Odi, myslím, že ty brýle odnesu doktoru Franzovi. Pro někoho jako já jsou moc nebezpečné. Ale ještě si je jednou naposled nasadím. Ne, to není možné. Tak to je budoucnost. To je konec, Odi, konec tohoto dílu. Proč, ale proč? Nakonec tu není tak špatné, můžu jít domů a připravit si malý sendvič.